90. rozhodčí, ano, platný pokus. Takže naložíme na šetku 70 kg. Na úrovních 70 se představí Moravcová Jolana, která váží 69-60, takže prakticky to, co se naváží, bude zkoušet řeknout. Moravcová Jolana soutěží za tělovýchovnou jednotu Svitavy. Takže čeká připravená Moravcová Jolana a 70 kg na základu. Připraví se dále Kloversová, Dziková a Uhlířová. Takže viděli jsme opět platný pokus. 70 kg nám zůstává. Na šiku nastoupí Kloversová.